To je taková intimnější otázka. Jaká je třeba jako vlastnost vaší maminky, která vás nejvíc dokáže vytočit? Třeba, nevím, vyčítá vám třeba úklid, nebo jaké jako věci třeba? Jaká vlastnost mě dokáže nejvíc vytočit, že je dokonalá a já nikdy nedosáhnu toho světla, který ona vrhá a budu navždycky žít pouze v jejím stínu. No, co to říkáte? No, ano. Ano. Ne, Vince je velmi zábavný a víte, u nás v rodině vlastně je nejdůležitější humor, takže já myslím, že to je náš největší rodinný klenot, že si umíme ze sebe dělat legraci a že zrovna do tohoto prostředí nejdeme v žádném stresu, protože můj tatínek hrál ve Filharmonii a já jsem tady v podstatě vyrostla v Rudolfínu, takže pro mě to není nějaký jako stresující prostředí. Pro mě je to úžasná návštěva krásné koncertní síně. A když jsem s Vincentem byla v 9. měsíci, tak kromě toho, že jsem dostala českýho lva 2 dny před porodem tehdy, tak jsem 5 dnů před porodem tady s ním byla na koncertě, protože mi někdo řekl, že se má dětem pouštět vážná hudba. A on mě tak strašně kopal, že jsem odešla.